Christopher Samuels byl syntetickým zaměstnancem společnosti Weyland-Yutani Corporation. V roce 2137, když byl nalezen letový záznamník z černé skřínky z USCSS Nostromo, který byl převezen na stanici Sevastopol, byl součástí malého týmu, který byl vyslán, aby zařízení získal. Následně se zapojil do incidentu se Xenomorfem, při kterém se na palubu stanice dostal dron a zahájil masové vraždění místních obyvatel. Samuels oslovil Amandu Ripley, kterou informoval, že letový záznamník Nostroma byl umístěn na stanici Sevastopol. Samuels nabídl Amandě možnost připojit se k týmu, který je vyslán, aby jej získal a aby se rozvěděla, co se stalo s její matkou. Přestože byla Ripley zpočátku ne zrovna přátelská, přijala Samuelsovu nabídku. Samuels, Ripley a Taylor dorazili k Sevastopolu na palubě nákladní lodi Torrance. Kapitánka Verlaine zjistila, že stanice je poškozená a komunikace s jejími obyvateli je nesrozumitelná. Loď se nemohla napojit a tak se Ripley, Samuels a Taylor pokusili dostat se na stanici zvenčí, aby to prověřili, ale jejich linie byla narušena troskami z exploze a Ripley byla oddělena od ostatních. Během své cesty po Sevastopolu se Ripley podařilo kontaktovat Samuelse a upozornit ho na nepřátelské androidy Working Joe a také na osamělé mimozemské stvoření, které vraždilo obyvatele stanice. Samuels řekl Ripley, že on a Taylor se nacházeli ve věži zdravět a že Taylor byla těžce zraněna troskami během nehody, která je oddělila. Amanda se s nimi setkala na transitní stanici a později odešla najít traumatickou soupravu k léčbě Taylor. V určitém okamžiku po odchodu Ripley se Samuels a Taylor setkali s maršálem Watesem a zástupcem Ricardem. Zatímco se Samuels a Wates dohadovali, Amanda se vrátila se zdravotnickým materiálem, načež skupina následně šla do kanceláře koloniálních maršálů. Skupina vytvořila plán, jak stvoření chytit do pasti spuštěním nouzového uzavření. Wates informoval Ripley, že poslal Samuelse dolů do údržby androidů, kde, jakmile bude dron mrtvý, bude konzultovat s Apollem, aby zrušil karanténní opatření. Dodal, že díky tomu, že je syntetik, by to pro něj mohlo být mnohem snadnější dostat se na ono místo. Amanda nakonec dorazila zpět na stanici poté, co jí Wates vyhodil s dronem do vesmíru v modulu. Zjistila, že Apollo vyslalo Working Joe z jejich stanovišť, aby začali lovit zbývající přeživší na palubě stanice. Později usoudila, že se Samuels domluví s Apollem, aby zabránil masakru, a odešla, aby ho dostihla. Samuels byl později krátce konfrontován Working Joeem, který mu bránil v přístupu k Apollu. Lehce dokázal přimoci podřadný model a utloukl Joea k smrti. Amanda ho nakonec dostihla a pokusila se pomoci Samuelsovi propojit se s Apollem. Bezpečnostní systém však odhalil Samuelsův neoprávněný přístup a pokusil se mu zabránit v propojení. Navzdory replíněným zoufalým pokusům o odpojení systému byl Samuels smrtelně poškozen obrannými protiopatřeními Apolla. Když Ripley smutně poznamenala, že umírá, Samuels jí poděkoval za to, že s ním zacházela jako kdyby byl skutečně živý. Jako poslední jí řekl, že jí otevřel přístup k jádru Apolla. Neudělal to jen kvůli misi, ale také proto, že chtěl, aby jeho přítelkyně uzavřela svůj příběh. Když se stanice následně rozpadla v atmosféře KG-348, byly zničeny i Samuelsovy ostatky. Zatímco jako všichni syntetici je jejich osobnost umělá, čili není skutečná, Samuels byl přátelský a zdvořilý jedinec, který se snažil pomoci Amandě v jejím cíli zastavit hrozbu syntetiků Seekson na stanici Sevastopol. Navzdory tomu, že byl společností vyslán, aby získal černou skřínku Nostroma, nikdy se nepokusil chytit vetřelce, ani o to neprojevil zájem, ačkoliv měl stále obavy o bezpečnost lodi. Když byl Samuels konfrontován Working Joeem, pokusil se s ním zdvořile jednat, ale brzy byl nucen androida zničit. Samuels projevil zájem pomoci Amandě najít informace ohledně zmizení její matky a uzavření tak příběhu. Oba si vybudovali krátké, ale blízké přátelství. Také se zdálo, že si dobře rozumí s Ricardem, který si myslel, že je docela dobrý chlap na syntetika. Tak tohle byl celý příběh Samuelse, jeden z mála syntetiků, který se snažil pomoci lidem. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček.
Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká a teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.